Souboj Dukly s pražskou Slaví byl prvním zápasem, u kterého byl počet diváků limitován na 1000. Přesto byla atmosféra velmi dobrá. Jako první se radovala Dukla. Ve čtvrté minutě šikovně pálil Jiří Fronk. Hosté však dokázali v 8. minutě vyrovnat. Vlček se trefil mezi Žukovovy betony. Třetinu nakonec hosté vyhráli, když se v 17. minutě prosadil v celku sporně Žejdl. Dukla se ale nevzdal. Ve 27. minutě se o vyrovnání postaral Miroslav Juda. Vedení na stranu domácích strhl ve 36. minutě Daniel Kovalčík. Už za 85 sekund se pohotovou ránou prosadil Vladislav Houška. Slavia se ale ve 39. minutě dočkala zásluhou Steinera kontaktního gólu. Stejný hráč se prosadil také ve 49. minutě a rázem bylo vyrovnáno. Už se zdálo, že zápas půjde do prodloužení, když se v 59. minutě prosadil Kern.
tak v tabulce okupuje čtvrté místo. Ve středu jedeme do Třebíče a v sobotu přivítáme doma Sokolov.